Takže krásný ránko, přátelé, zdravím vás u mojeho úplně prvního vlogu. Rozhodl jsem se, že pro vás budu natáčet vlogy. To znamená, že vám budu sdílet něco málo z mýho života, abyste věděli, co dělám, čím se zabývám a možná vás tak i něčím inspiruju a motivuju. Jo, takže tohle je můj úplně první vlog. Dneska odlítám do Prahy. Zítra máme sraz v Brně se členama Resta 21. Online program, který jsem vytvořil, takže se tam setkáme, uděláme si taky oběd, pokecáme a tak dále. A vlastně v neděli máme workshop, CryptoMaster workshop v Brně, což bude super akcička, určitě vám něco tam taky pozdílím. A v pondělí potom se setkávám s Terkou a budeme pracovat na našem dalším online programu. A vlastně budeme pracovat 2 dny a v úterý se vracím zpátky. Takže budu se snažit zachytit tohle všechno v tomhle videu a uvidíte sami, nebo uvidím i sám, co z toho vznikne, jak to bude vypadat a tak dále. Takže zůstaňte a vemte si kolu, prostě si sedněte a sledujte tohle video, uvidíte, co z toho vznikne. Tak jo, super. Takže jsem připravený. Dneska máme krásný den, nádherný den, kolem 30 stupňů. Akorát se jdu loučit s rodinkou a jedu na nádraží, kde vezmu vlak a jedu na letiště. Na letiště máme nějakých 20 minut vlakem, takže pohodička, než aby mě někdo odvážel, tak si pojedu vlakem. Takže super, miláčkové, mějte se nádherně. Ahoj, ahoj, ahoj. Čauky, čauky, čauky. Čauky. Oj, dej pusinku tátovi. Oli. Ahoj. Ty chceš jít se mnou vlakem? Koukej, řekni čau tátovi. Čau táto. Super. Tak jo? Ukaž to Tománi. Ukaž to Tománi. Těším se, no. Mám to rád, tady to cestování. Akorát, že se mnou nemůže jet rodinka, ale tady vidíte, jak funguje automatizace a globalizace. To znamená, že lidi už tady moc nejsou, no. Vytáhneme. Otevře se nám brána. Všechno automatický. A jdeme. Nádraží. Vzpomínám, když jsem sem přijel poprvé tady na to nádraží, když jsem přijel do Anglie. A přijel jsem tady na to nádraží z Gatwicku, když mě vzala kámoška. Uteklo to, no, 13 let už jsem tady. Letí to šíleně. Takže si sedneme. Jede nám to za 10 minutek. Takže, co bych tady asi k tomu řekl? Teď jsem zrovna projížděl tím městem, jak je krásně, vidím ty rozkvetlý stromy, jak hezky rostou. A pamatuju si, jak jsem ještě chodil do práce a viděl jsem ty pracovníky, kteří třeba, nevím, prodávají ty náhradní díly, jsou teď venku, nebo jsou teď v tom krámě a prodávají, tak si říkám, ty varo, jsem hodně vděčný za to, jaký já mám život, za to, že můžu dělat to, co mě baví.
pomáhat tím lidem a ještě být za to placen. To je fakt topka. Za to jsem hodně rád, za to jsem hodně vděčný a opravdu si to vážím. Ale samozřejmě není to zadarmo. Je to prostě píle a každodenní práce, ale prostě baví mě to. Práce, to se nedá ani nazvat práce. Je to spíš poslání a moc, moc mě to baví. Takže určitě to je fakt super, super, super. Takže co bych vám chtěl doporučit k tomu je prostě to, abyste šli za vašima snema, snama, cílema, protože limity neexistují, vážně neexistují a čím víc si plním snů a cílů, tak tím víc si to uvědomuju a je to prostě nádhera. Tohle je to všechno. Takže jsme na letišti a jdu odpovědět kufr, jdu si pro letenku a si půjdu někam najíst. Ještě potřebuji dopsat pár e-mailů, takže si pak někam v klidu sednu. Takže letenku máme a jdeme se do bezcelní zóny, kde budeme muset projít kontrolou a pak už to bude v pohodě. Takže už jsem na letišti, čekám už jenom na letadlo, odbavený všechno a teď akorát normálně většinou ještě rozesílám nějaký e-maily, takže ti z vás, kteří jdete na naše semináře nebo workshopy, tak dostanete e-mail právě v tuhle chvíli, kdy vám přesuneme jenom informace, co a jak, kdy a tak dále. Takže super, tohle to je můj běžný den, když někam odlítám.
Václava Havla v Praze, kde je místní čas 17 hodin a 10 minut a venkovní teplota vzduchu je 25 stupňů. Takže jsem doma v Praze na letišti Karla Gotta a jdu si do půjčovny pro auto. Je to nádhera. Prostě nádhera, nádherná. Všechno podle plánu. Co vám chci ještě říct, je to, že... No, pěkný. Krásný den. Co chci říct, je to, že... Jak si vytváříme tu realitu, jo? Že prostě hodně lidí si myslí, že... Nebo ještě stále tomu věří. Že ten život je tady nějak danej. A my se musíme jakoby tomu přizpůsobit. Ale v momentě, kdy si uvědomíš, že si ten život vytváříš ty sám, tak jakoby jdeš podle plánu. Celý den, každý den, celý život je můj, od té doby, co tu vím tady to, tak je jakoby podle plánu, jo? Kde já si vytvořím nějaký plán a od rána už to jedu. Vím, co dělám, jak to udělám, kam jdu a tak dále a tak dále. Takže to je ta nádhera. A představte si, že kolik lidí žije tím životem, já vůbec nevím, co bys chtěl v tom životě a já nějak to dopadne a tak dále a tak dále. A představte si, že kolik času jakoby tím tak mrháte, nebo jak, kolik lidí, kolik času tím takhle mrhají lidi. Představte si, je mnohem jednodušší si ten čas naplánovat prostě úplně. Přesně, jak to chci dělat. Představ si, když jdeš třeba do večerky nebo jdeš na velký nákup do Teska a nevíš, co koupíš. Nevíš prostě, co budeš nakupovat. Jdeš tam, tak co se stane? Většinou koupíš blbosti a pak přijdeš domů s tím, že si stejně nekoupil to hlavní, co potřebuješ. Ale když si sedneš a třeba 15-20 minut trávíš čas nad tím, aby si napsal nějaký seznam toho, co všechno potřebuješ, tak prostě si to napíšeš, vlítneš do toho krámu, bum, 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 vylezeš a máš všechno. A o tom to přesně celý je. Přesně o tom to celý je. Vytvořit si plán a potom jet. Mít jasný cíl a potom jet. Jet podle té strategie k tomu cíli, jak se k tomu cíli dostat. Takže takhle jednoduchý to je. OK. Takže zatím čauko. Takže už máme auto a jedeme. Pohodička. Takže, ještě mám jednu schůzku v Praze, takže se jdu ještě podívat do Prahy a potom pojedu rovnou do Brna. Takže jsem na hotelu, dneska do Brna nepojedu, protože jsem unavený, jsou zácpy, pátek večer, takže zůstávám v Praze na hotelu a ráno, hned ráno vyjedu, máme tam sraz s restarťákama v jednu, takže vyjedu, půl na snídani a vyjedu kolem tý, do 10 vyjedu a jsem tam za 2,5 hodiny. Yes. Takže, máme tu druhý den, sobota a právě jsem na cestě do Brna, kdy máme sraz s restarťákama, to znamená všichni členové z Restartu 21, kteří bydlí v okolí Brna, tak si dáme oběd. Samozřejmě ti, kteří přijedou, s těma, kteří přijedou. No a uvidíme, takže bude sranda. Takže vám určitě ukážu nějaký video ze srazu. No uvidíme. Takže jsme tady, ne, nebudu dál moudra. Jsme tady na restartu
Slezině. A je to dobrý, dala se nám tady pěkná skupinka. Čauko. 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 Hele lidi, řekněte jenom čau. Ahoj, ahoj. Ahoj. Jo, vidíte se tam? Já ne. Čau. Díky, že jste přišli. A jinak venku je hezky, půjdeme šťastně někam do parku. Takže, no, super, super, super. Nebudu říkat žádný moudra, nebo tak něco, ale je tady hezky. Jak se jmenuje tady ten podnik, uděláme trošku reklamu. Jmenuje se to Zlatá loď, pak tady dobře vařej. A jo, obsluha je dobrá, příjemný to tady je. Takže super, doporučuji, mají tady hezkou terasku, hned u jakoby náměstíčka, že tam takový, to je náměstí, tady je to přímo pro náměstí. No, náměstí Svobody, takže super, určitě doporučuji. Takže máme tu neděli a dneska CryptoMaster Workshop, akce, na kterou se fakt těším, bude to pecka. Budeme pracovat s lidma celý den a ukážeme jim prostě, jak investovat do kryptoměn úplně od A do B, jak si založit ty základní věci a tak dále. Fakt to bude workshop, nejenom takový ten seminář plný informací, ale doopravdy workshop, že ty lidi budou na tom makat a neodejdeme domů, budeme tam prostě celý den, nepůjdeme domů do té doby, protože to nebude mít každý z nich založený, vytvořený a prostě, aby mu to šlapalo tak, jak má. Takže na to se moc, moc těším, že budeme moc předávat ty informace a naše dovednosti, znalosti. A je to tady zase prostě, představte si, že si v mysli vytvoříte nějaký nápad na to, že vytvoříte workshop a prostě jednáte, děláte akci, děláte ty důležité věci a najednou boom a je to tady, je tady ten den, kdy se ten nápad sen zmotní do té reality a je to hotovo. Takže super. Snídaně je důležitá, takže tady máme snídaně. Jenom nějaký ovocíčko, obyček a dám si snídaňku a půjdu na to. Takých 8 hodin a za půl hodiny jsem na hotelu a potom to bude pecička. Takže super. Takže jsme na hotelu, cokrát na záchodě a vypadá to, že už jsme připravení všichni. Za chvilku začínáme a studenti jsou už pěkně naladěni a chtějí se učit investovat do kryptoměn. Kolem se podíváme. Počítač je připravený. Super, super. No. Takže. Já také ještě vždycky před seminářem, než to spustím, tak to vždycky, já takhle ještě počívám. A takhle. V pohodě? Jak se daří? Takže mám po workshopu, teď jsem akorát dorazil na hotel a no, abych to dneska shrnul, bylo to super, třeba jsme si to užili, bylo to fakt moc informací, docela moc informací, hodně informací pro lidi a členy kurzu, ale dali jsme to, byli jsme tam skoro až do 7 do večera, takže bomba, cítím se trošku unavený, ale pohoda. Teď si půjdu odpočinout a ještě si tady na chvilku lehnu, je nějakých 9 hodin a je tady na střeše
výřivka a sauna, takže si tam skočím, trošku se uvolním a vypnu na chvilku. A dneska budu i dřív spát. A ráno, zítra půjdu na snídani a vlastně pak už přijede Terka a budeme natáčet videa na nový online kurz, takže to bude super. Těším se na to, bude to akcička a jinak super, jinak jsem fakt vděčný za to všechno. Bylo nás tam spoustu lidí ohledně videa, jste nějaký viděli a bylo to super. Bylo to super a když si teď nad tím všem zamyslím, tak přesto, že vlastně vyučujeme nějaký kryptoměny a investování, tak prostě přesto lidi přišli za mnou někteří a řekli, že právě přišli kvůli tomu, že to není jenom o těch penězích se mnou, ale že tam je zapojený i ten osobní rozvoj a je tam i to duchovno a je tam i to prostě, je to hlubší. A to je to, co mě těší, že to není prostě jenom se mnou o nějakých penězích nebo prostě rychlost bohatnutí, ale je to celkově i o tom osobním rozvoji a jsem rád, že tady to prostě lidi vycejtějí. A teď právě do toho zapojuju ještě zdraví a tělo a pak se to všechno hezky propojí. Zdravý duch, zdravá mysl a zdravé tělo, dokonalý trojúhelník. Takže super, jak říkám, teď si půjdu odpočinout. Možná si půjdu i najíst, dám si nějakou večeři. Možná se půjdu ještě někam projít, protože dneska jsem toho moc nenachodil, když se pavu na moje hodinky, tak kolik jsem dneska nachodil kroků? 6800. Můj cíl je 8000 a to není špatný, takže i na tom jsem, na workshopu jsem trošku chodil. Takhle, takže super. A jdeme dál. Takže jsme v posilovně, dám si ještě trošku posilku předtím, než půjdu to. Jsem v hotelu, kde je posilka pěkná. Nebo aspoň to stačí na to, abych si něco udělal, nebo udělal. Abych si zaposiloval, dobře. A pak budu odpočívat, no. Jsem tady. Dobrý večer. Tady nikdo není dneska. Jo, je. Kdo se tady zamyká, jo? Jako se zamyká, je těžko. Pojď, díky. Díky. No, je tady super. Tady takhle střížka. A je tady nějaká jacuzička, saunička. A jsme takhle na střeše. To je pěkný. Relax je potřeba, škoda, že tady nemám rodinku, ale jak říkám, relax je potřeba a takhle no. Takže mám za sebou skvělý víkend a určitě čokoládu. No to. Musím jako dárek. Tak je dobrá. Víte co? Jednou jsem snědl. No co? Jsem opravdu vděčný za to, že tahle čokoláda mi dá veškerý potřebný vitamíny, minerály a stopový prvky. A je to prostě dobrý. Je potřeba se vychutnat věci. Takže je to pecka. Když shrnu dneska celý den, tak vlastně jeli jsme v 9.30, jsme začali Crypto Master Workshop a skončili jsme snad v 18.30, skoro v 7:30 jsme vylezli ven, kde jsme to všechno sklidili.
kolem 8. Možná 9. 8. kolem 8. jsem vylez z hotelu takhle vlastně. A kolem 8:30 jsem byl na hotelu. Takže pohoda. A mám z toho všeho skvělý pocit. Prostě je to nádhera. Když si plníte vaše sny a cíle a prostě pomáháte druhým lidem na jejich cestě k lepšímu životu. A snad to nejhezčí, co můžete dělat v životě. Prostě dělat ten svět lepší a lepší. Ještě vám řeknu jednu věc, která mě napadla. Dneska jsem to říkal na semináři. A to je to, že já když jsem byl na cestě z Prahy do Brna a projížděl jsem tou krajinou krásnou po té dálnici, tak prostě beautiful. Krásná krajina, nádherná, prostě ty louky, nějaký ty kopce. Krásná energie, bylo úplně nádherně, počasí nádherný. A i celkově ten pocit z toho všeho, z toho okolí, tak jsem si říkal, jak nádherná je Česká republika. Jak nádherná je, jak tím, že jsem i teď hodně v kontaktu třeba se Slovákama, tak jak nádherní jsou to lidi, Čechoslováci. A já Slovensko moc nemám procestovaný, ale teď fakt cestu hodně po té České republice a skvělí lidi, prostě jak jsem na hotelech, v restauracích a jsem takhle všude. I v krámech, poznávám ty krajiny, poznávám ty různý místa České republiky. Tak fakt můžu říct, že tady jsou nádherný lidi, krásné bytosti. A někdo si třeba řekne, no jo, tak to si nebyl tady, nebo to neznáš tady ty lidi. Takže ono to je zrcadlo vaše. To, jaký jste vy uvnitř sebe, jak přemýšlíte, jak jednáte, tak takový lidi si přitahujete do života, podobný přitahuje podobný. A pokud máte v životě lidi, kteří nejsou až tak moc dobří, tak to ukazuje na to, že je to vaše zrcadlo. Ať se vám to líbí nebo ne, prostě tak to funguje. Já dneska nepotkávám já žádný zlý lidi. Prostě nějaký, ani negativní už nepotkávám lidi. A je to prostě nádhera. Abych se vrátil k tomu, co mě dneska napadlo, nebo co mě napadlo při té jízdě, tak to vlastně bylo to, že jak tady jsou prostě ty lidi vykořisťovaný. Já vám řeknu takhle, jak já to vnímám, jo, z toho hlubšího hlediska. Prostě já to vnímám tak, že Československo a vůbec ta střední Evropa, ona není nijak karmicky zatížená. Já jsem studoval hodně historii. A když se podíváte třeba jenom na tu Evropu, tak Anglie, Francie, Holandsko, Belgie, Španělé, Italové, Portugalci, i ta Skandinávie, Vikingové, jsou hodně karmicky zatížený. Nemluvím o Německu, Hitlerovi. To jsou tak karmicky zatížený státy, kteří prostě... Existuje karma člověka, karma národa, karma skupiny, karma možná i rasy. A prostě, když se podíváte do historie, tak tady ty všechny země jsou hodně moc karmicky zatížený. Protože v minulosti vykořisťovali ostatní státy, kolonizovali ostatní státy a prostě vždycky prostě měli se možná dobře na utrpení druhých lidí. Jo? Když se podíváte na to Československo, tak většinou bylo v té historii nějak utlačovaný těma ostatníma státama, ale sami nic ostatním nedělali. Jo? A když se podíváte fakt dneska na cizince, vůbec, já nevím, třeba, když se podíváte na Anglii, Anglie není Anglie. Anglie není, když se podíváte do Londýna, až 13 let v Anglii,
Londýn, Birmingham, Manchester, Newcastle, čím vejš jdete, tak není to Anglie. Jestli chcete vidět čistou Anglii, tak musíte na vesnici. Já bydlím na vesnici a tam je ještě Anglie, tam je třeba 90% Angličanů. Když půjdete do Londýna, tak tam je 90% cizinců. Jo. A takhle to je. Ty země ztrácejí svoji... Když půjdete do Francie, půjdete do Holandska, půjdete do těch velkých měst, tam není původní obyvatelstvo. Jo. Takže, jak říkám, to Československo není nějak karmicky zatížený. To je jedna věc. Druhá věc, jsou tady lidi probuzení. Byli tady husiti, ty staré generace, které prostě byli probuzení. A i když tady byly třeba, já nevím, ty církve a ty velké instituce, které upalovaly ty velké vědce, vynálezce a ty velké bytosti, kteří věděli a cítili to nějak prostě dobře, byli probuzení. Ostatně, jestli jste viděli film Kladivo na Červenice, tam to je krásně vidět, jak třeba babky kořenářky, babky léčitelky byly mučeny k tomu, aby se přiznali a pak je mohli upálit na hranici. Ve jménu Boha. Zamyšlení. Takže není to nějak karmicky zatížený, to Československo. A víte, co mě právě napadlo nejvíc? Je to, že co tady potřebují jenom lidi, je víc peněz. Víc peněz. Jakmile Čechoslováci budou mít víc peněz a přestanou být takovou tou otrokářskou zemí pro ostatní země, jako je třeba nevím, Německo, jo, s tím, že Německo tady má vybudovanou takovou, jo, Němci si přijedou hranice a přijdou si do Česka a tady to mají za polovinu všechno, jako v České republice, jo. Tady si staví fabriky, skupují tady cizinci různé fabriky, staví si to tady a prostě český zlatý, český ručičky na to makají. A oni si tady prostě tam relaxují v jejich zemích. Až tohle to skončí a lidi dostanou víc a víc peněz a právě i těm, díky těm kryptoměnám, tak mi to hned trefilo, jak prostě, že prostě moje poslání je pomáhat co nejvíc Čechoslovákům. Já to, co dělám, můžu dělat v angličtině. 13 let žiju v Anglii a prostě, když to budu dělat v angličtině, tak ty čísla, které dneska dělám, tak to budu mít za měsíc, jo. Ale já nechci. Já to cítím, že to mám, že mám pomáhat vám, Čechoslovákům. A teď vám nechci říkat, abyste si to vážili nebo něco takového, to vůbec. Já tak prostě cítím jako poslání. A věřím tomu, že když pomůžu spoustu Čechoslováků, mi to tak přišlo, když jsem byl v tom autě, tak mě tak zalilo taky teplo, když jsem nad tím přemýšlel a říkám, díky těm kryptoměnám já můžu naučit lidi, aby si utrhli taky z toho celkového světového bohatství a naučili se, aby se otevřeli té hojnosti a toho bohatství, proto dělám taky semináře Neutrácej, investuj. Semináře, kde prostě učím lidi, aby investovali peníze a vytvářeli si pasivní příjmy a prostě zařídili se do toho důchodu. Ne prostě, aby makali celý život pro prachy a směňovali svůj drahocenný čas pro peníze. Ale chci ukazovat lidem, aby se naučili investovat a aby se fakt nebáli té finanční svobody. Já si myslím, že každý z nás by měl pracovat na finanční svobodě. Každý z nás by měl pracovat na finanční svobodě, protože když máte peníze, tak máte svobodu. Když máš peníze, máš svobodu, uvědom si to. Protože když nemáš peníze, tak neustále myslíš na peníze. Myslíš, přemýšlíš nad tím, jak zaplatit nájem, jak vystačit v tom měsíci, co komu vrátit, jo? Jak prostě žít ten... Třeba chtěl bych jezdit na dovolenou, chtěl bych jezdit s dětma někam, chtěl bych dětem koupit tohle, ale nemůžu, nemám prachy, musím do práce, dělám práci, kterou nemám rád a tak dále a tak dále. A představ si, že říká se, že průměrný Evropan dává až 60% svých myšlenek na peníze. Jo? A teď si představ, když máš peníze. Představ si, když máš peníze a neřešíš peníze. Máš tolik peněz, že prostě nemusíš řešit peníze.
A teď si představ, že najednou máš o 60% víc času na to, aby si mohl řešit to, co tě doopravdy baví. To, co doopravdy chceš v tom životě. A to je nádhera, když se najednou můžeš zabývat tím, co, proč tady jsi, tvým posláním. A já si myslím, že každý z nás jsme tady proto, aby jsme nějakým způsobem zlepšovali ten svět a pomáhali ostatním lidem, aby jsme dělali ten svět lepším a lepším. Jo? Tím, že měníme sami sebe. Už jenom tím, že začínáme u sebe. A když měníme sami sebe k lepšímu a stáváme se lepším člověkem, lepší bytostí, uvědomělejší bytostí, tak už tím ovlivňujeme naše okolí, lidi kolem nás, naši rodinu, naši nejbližší přátelé. A tím ovlivňujeme celý ten svět. Jo? Vibračně, energeticky. A to si myslím, že tady to se tady má šířit, musí šířit. Chce se to šířit, potřebuje se to šířit. Aby tady přestaly být války, aby tady přestala být chudoba, aby tady prostě si lidi začali mít rádi. Já si myslím, že sem chodíme jenom proto, aby jsme se naučili lásky. Aby jsme otevřeli ty srdce, aby jsme začali mít rádi ostatní lidi, tak jak máme rádi sami sebe. Jak se prý píše v Bibli, nebo jak to říkají církve, to si vždycky zpamatuju. Miluj bližního svého tak, jak miluješ sám sebe. A představ si to, když se nad tím zamyslíš. Miluj bližního svého tak, jak miluješ sám sebe. A od toho se odvíjí ta sebeláska. Když si představíš, že od toho, když se nad tím zamyslíš, je to, že nemůžeš milovat ostatní, dokud nebudeš milovat sám sebe. Takže tím, že pracuješ na sobě, vzděláváš se, stáváš se uvědomělejším člověkem, tak tím si uvědomuješ svojich hodnot, svojich kvalit. A o to se odvíjí to slovo sebevědomí. Jsem vědom sám sebe. To není žádná namyšlenost. Žádná namyšlenost. Sebevědomí je, že je člověk vědomý a uvědomuje si, co je. Jo, uvědomuje si svých kvalit. I nekvalit. Ale prostě je vědomý sám sebe. To je sebevědomí. Ne namyšlenost. To má společnost namyšleností. Když sebeláska, to samý sebeláska. Sebeláska. Mám rád sám sebe. Když na sobě pracuješ, stáváš se lepším člověkem, tak máš jiný hodnoty. Vážíš si sám sebe, máš se rád. Když na sobě dál pracuješ a děláš ten svět lepším tím, že mění sám sebe k lepšímu, tak se máš rád. Máš se rád, uvědomuješ si svojich kvalit a i ostatní lidi si uvědomují tvojich kvalit a vlastně chtějí s tebou třeba spolupracovat a tím vlastně roste tvůj úspěch. Každý chce s tebou spolupracovat, děláš těm lidem lepší život a tak dále. A z toho pak roste celá ta sebeláska, sebevědomí, sebedůvěra a je to prostě nádhera. A už to je takový, že se to na sebe nabaluje a jeden úspěch přináší další úspěch a další. A pak si prostě v tom životě úplně takovej prostě, nevím, jak bych to řekl, je to nádherný pocit tohle to všechno zažívat. Jsem za to moc, moc vděčný, že jsem tohle to objevil a že to můžu prožívat. Takže takhle, taky jsem vděčný za to, že s váma můžu sdílet moji cestu a tím pádem vás i inspirovat a motivovat třeba nějakým způsobem. To, co já vám tady vyprávím, není žádná věda, kvantová fyzika, raketová věda a tak dále. Tohle je, jak to tady funguje. Ty strůjci tady toho vesmíru, ať je nazýváme bohové, nebo já nevím, vyšší bytosti, to je jedno, tak je to tady tak nastavený, že je všechno spravedlivý. A všechno je prostě tak v pohodě. Tady je všechno krásný. Spravedlivý.
Ale musíš jet podél toho proudu. Musíš jet podél toho proudu a vést se. Musíš znát ty zákony a vést se. Jet podle toho prostě. Dodržovat ty pravidla a zákony. A jet. Ale hodně lidí je proti proudu. Tím, že jsou nevědomí. Nerozumějí, jak to tady funguje. A pořád prostě rypou do toho starého. Jedou pořád tu samou omáčku. Přitom si myslí, jak jsou chytří a jak všechno vědí a ke všem tady těm věcem jsou skeptičtí. A přitom jenom kdyby se zamysleli, zastavili a otevřeli by se novým věcem. A třeba přijeli na takový seminář. Nebo si přečetli knížku. Nebo poslechli takový video jako vy. Tak by jim to třeba změnilo úplně úhel pohledu na život. Takže takhle. Jsem se rozkecal. Každopádně, když to celý shrnu, tak je to pecka. Je to pecka, pecka, pecka. A jsem za to moc, moc vděčný. A tím se tě chci i inspirovat a motivovat, že to můžeš mít, co chceš. A když budeš chodit do té práce, budeš makat a dělat to, co tě nebaví. A budeš makat pro ty peníze. A nebudeš mít žádný cíle. Jediný tvůj cíl bude prostě nějaká vejplatička. A přitom jsi nadaný, máš talent na něco, prostě, co bys chtěl dělat celý život, ale nevěnuješ se tomu, protože musíš mít tu jistotu a musíš prostě uživit tu rodinu a tak dále, a tak dále. Tak celý život budeš směňovat svůj čas a peníze, postupně zestárneš, onemocníš, vychováš děti, a pak zemřeš. A budeš si říkat, ty vano, na ty starý smrtelný postery si budeš říkat, měl jsem to aspoň vyzkoušet. Měl jsem jít do toho. A já jsem za to vděčný, že jsem to pochopil tak v nízkém věku, protože mám přece celý život. A kam až to dotáhnu, to záleží na mě. Kam až to budu chtít dotáhnout. Takže takhle. Zkus se nad tím zamyslet. Pokud seš teď někde, kde tě to nebaví, tak je potřeba změnit tvoje myšlení, tvoje jednání a tvoje nové myšlení, tvoje nové jednání tě dostane potom někam jinam, než tam, kde jsi. Protože dokud budeš přemýšlet stejně, jak přemýšlíš a budeš konat stejně, jak konáš, tak stejný činy rovná se stejný výsledky. Vždycky budeš tam, kde seš. Jestli ti to opakuje poslední roky, tak ten čas letí, ten čas moc rychle letí. A než se naděješ, než se nadechneš, než se pořádně rozkoukáš, tak 10 let je pryč. Pak dalších 10 let je pryč. Děti už jsou starý a najednou nic není. Takže takhle. Takže tady tím ukončuji tady ten den. Zítra mám naplánovanou snídaní s kamarádem 9. A pak budu natáčet. Takže určitě vám ukážu, natočím zase něco z natáčení. A budete to sledovat. Takže super, jdeme dál a mějte se krásně. Ještě půjdu umýt, převlíknout a možná si přečtu ještě knížku nějakou. Mám tady, jsem dostal jako dárek knížku. Za to si taky vážu, dostal jsem spoustu dárečků. Je to nádherný, že dostáváte dárečky. Mějte se nádherně, dobrou noc. Čau, čau. Takže čauky, čauky, máme tu další den, akorát jsem připravil na snídani, další hezký krásný den, už není tak úplně nádherně, jak bylo, ale je to pořád na tričko a pohodička a super, takže jdu na snídani. A jim se a půjdu do a pak budeme natáčet nový videa nějaký. Každopádně co vám chci říct je to, že vlastně jsem tak přemýšlel nad vším večer. A celý ten finanční systém momentální, jak tím, že jsem se teď
zabýval penězma a jak tohle z toho všechno funguje. S tím, že ještě před pár set lety byl tady nějaký směnný obchod, nebo pár set lety, pár briánků. To jsme vědět, že jste si mě přivolal. Já se vás zastavil. Pohodně. Co to je minus jedna? Parkoviště někde, jo? Ne, to jsou dole. Ještě tam jsou masáže, bowling. Ty jo, super, tady to má hodně. Naschle. Dobrý, Janko. Takže jsem si říkal, jak tohle všechno funguje. A dobrý, Janko. Jsem si říkal, jak všechno tohle funguje. A že prostě, ne před pár set lety, ale třeba pár, dá se říct, lety, set lety nebo tisíci lety, že tady prostě byl nějaký systém. Předtím tady fungoval vlastně nějaký směnný obchod s tím, jak se platilo. A pak vlastně přišly nějaký první peníze, platilo se třeba zlatem, jo. A potom, jak říkám, přišly nějaký první peníze, zlaťáky, stříbrňáky, bronzáky a tak dále a tak dále. No a vlastně tak to bylo. No do té doby, než prostě pár lidí si pochopilo, že můžou začít tisknout peníze, směnky, s tím, že vlastně jakoby šlo o to zlato, že vy jste měli zlato a třeba, že vás mohli napadnout nějaký loupežníci, ukrást vám to a vlastně okrást vás. A tím pádem vlastně tady vznikly nějaký banky první, že vlastně vám tam jste si mohli uložit vaše zlato a oni vám vypsali směnku a s tou směnkou jste mohli pak platit, a kdyby vám někdo ukradl, tak prostě je to lepší, než vám ukradne zlato. Každopádně tady to prostě pozdějiš bylo tak, že se to zneužívalo, vydávalo se víc směnek, než bylo zlata v bance a říká se, že ten systém brzo skončil, že ty první bankéři upálili, pověsili, ale ten scénář je dneska stejný. Dneska banky, nebo banky ani ne, ale prostě jsou tady instituce, které možná nechci ani jmenovat takhle do videa, ale jsou tady instituce, které prostě tisknou denně peníze, které nejsou ničím krytý. Já si pamatuju, když jsem byl na základce, z nějakých, já nevím, 15 let nazpátek, možná 17, 20 let nazpátek, tak my jsme se učili, že peníze tiskne ministerstvo financí a jsou krytý zlatem. A každá měna každého státu je krytá zlatem, který je uložený v bance dalšího státu. Tohle jsme se učili ve škole. A teď jsem přišel na to po takové době, že vlastně v Americe, jo, se zrušil zlatý standard už v 1971. A nějaký konspirační teorie dokonce říkají, kde vlastně Lincoln už o tom mluvil, že nikdy v životě nesmíme dopustit tomu, aby peníze tiskly nějaký třetí strany, a my jsme tak vlastně ještě nakonec si půjčovali peníze a vlastně tím pádem pak vraceli lidi potom nějaký, bude inflace a tak dále, vraceli peníze v inflaci a tak dále. No a teď si představte, že vlastně Kennedy, co říkám, nějaký konspirace, jo, že Kennedy dostal tuhle tu nabídku, aby tohle to podepsal. A on řekl ne, protože ne, já tohle nepodepíšu, nezruším zlatý standard. No, a pak nakonec se stal atentát na Kennedyho. Pan Kennedy zemřel. A vlastně pak prezident Nixon to podepsal. Ať už to jsou konspirační teorie nebo ne, nebo jestli Nixon to chtěl na válku, to je jedno. Jde o to, že když jste pod tlakem a někdo vám řekne, hele, bráško, jestli tady to nepodepíšeš, tak se stane něco, co se stalo kolegovi Kennedy. Tak co řekneš, jo? Když máš rodinu, máš děti, víš co,
Takže o co tady jde? O co tady jde? Je to, že prostě... O co tady jde? Je prostě to, že... Že prostě... Pozor na to. Takže peníze, peníze. Dneska se blížíme další finanční krizi. Ta poslední byla 2008. A každým, dá se říct, dnem i měsícem začne další. A teď, co vám chci říct v tomhle videu, je to, že krize nebo příležitost. Já už jsem se naučil to, po tom, co jsem přečetl spoustu knih o úspěšných lidech, že krize je vlastně příležitost pro lidi, kteří jsou vzdělaní a kteří vědí, že krize jsou příležitost. Krize je pro většinu lidí krize. Jako dneska je finanční krize, taková krize a prostě nejsou tady to a nejsou peníze. Jenže vzdělaní lidi vědí, že můžou krizi využít. Proto já vám doporučuji, vzdělávejte se. Vzdělávejte se, čtěte knížky, protože ta historie se opakuje. Já čemu věřím je to, že dolar brzy skončí, již brzy, neříkám brzy, dobře, do 5 let, ale může se to stát za rok, za dva, za tři, dolar skončí a víte co? Kryptoměny, digitální peníze, digitální měny, nahraděj dolar. Takže tady to je to, jak to vnímám já, jak to cítím já a myslím si, že to tak bude, jo? Takže takhle nějak. A co bych tomu ještě řekl? Vzdělávejte se, pracujte na sobě, jo? Tady o tom už třeba píše Kiyosaki. Přečtěte si knížky od Kiyosakiho. Bohatý chudý táta. To je základ, to je základní škola, co byste každému museli, měli přečíst. Bohatý chudý táta od Roberta Kiyosakiho. Pak Nefér výhoda. Přečtěte si Biznis 21. století. Přečtěte si knížku Cashflow Quadrant. Tady ty 4 knížky, když přečtete, tak pochopíte spoustu věcí. Spoustu věcí. A můžu vám říct, že člověk jako je Robert Kiyosaki, to je snad jeden z prvních lidí, kteří začali mluvit o tady těch věcech, navenek, prostě ven, jak to dělají bohatí lidi, jak to dělají banky a jak prostě fungují ostatní instituce a tak dále, to je jedno. Takže zkuste si to přečíst, musíte to přečíst. Pokud chcete úspět v tom životě, musíte přečíst tyhle ty knížky. A pomůže vám to. Když to nebudete se v tom vzdělávat, tak víte, co se stane? Až přijde ta krize, tak to bude pro vás krize. Budete tu krizi vidět krizí. Budete to vidět vašima očima jako krizi. Budete se bát a budete poslušný, budete prostě trpět a nebude to dobrý. Když budete vzdělaní, budete na to připravení, tak ta krize, která bude pro všechny ostatní krize, pro všechny nevzdělané krize, tak pro vás to bude příležitost. Příležitost. Jo? Víte, kolik lidí využili té krize, kdy vlastně v roce 2008 přišly, já nevím, miliony lidí o bydlení, prostě hypotéky. A vlemte si to, že kolik lidí využili toho a nakoupili nemovitosti za babku. Za babku, jo? A teď to může být to samé. To, co třeba stálo, Kiyosaki to popisuje, že třeba to, co stálo 150 tisíc dolarů, najednou koupil za 30 tisíc dolarů. Dokážete si to představit? Nikdo nemohl kupovat baráky, nemovitosti, protože banky nedávaly úvěry. Jo? A lidi neměli peníze. Dneska je všechno na kredit. Se podíváte dneska, já nevím, Anglie, západní státy a už tady i v Čechách, co vidím, všichni jezdí v nových kárách, jo, a to je všechno na kredit. Lidi nemají peníze, že by měli cash, ale kredit. Hypotéky, všechno prostě na kredit. A v momentě, když banka, když si přečtete tím malinkým písmenem, jak to tam je, že když se něco stane, co je nějaká krize, tak banka může kdykoliv vám třeba změnit ty procenta a může, vy máte třeba 30 dní, abyste vyplatili ten barák nebo prostě jdete ven, jo, a banka ho pak prodá, aby se zachránila. Takže dávejte si na to pozor, vzdělávejte se, tečka, vždycky vám to budu říkat, vždycky vás k tomu chci vést, abyste se vzdělávali. Je to makačka, ale to, co jste se učili ve škole, je úplně jinak.
je to úplně jinak, než to, co nás učili ve škole. To, co jsme se učili ve škole, to, co jsme slyšeli celý život, tak ono to je úplně jinak. A jde o to, že když se nad tím zamyslíte, tak kdyby nás učili správné věci ve škole, tak dneska většina lidí jsou prostě za vodou, jsou v pohodě. Ale dneska, když se podíváte, tak většina lidí nejsou v pohodě. Proč? Protože většina lidí nejsou dostatečně vzdělaní. Ať už v tom finančním vzdělání, nebo prostě v tom jiném vzdělání. Prostě, když se budete sami vzdělávat, tak budete úplně na jiný úrovni. Ale musíte se vzdělávat, nemyslím to školní vzdělání, ale samovzdělávat. Čtěte knížky, učte se od lidí, kteří už to dokázali. Sbírejte informace od lidí, kteří to dělají. Jo, neptejte se lidí, kteří to nevědí a nedělají. To je základní pravidlo. Hodně lidí se ptá lidí, kteří nevědí. Maminko, prosím tě, jak mám investovat? Babičko, prosím tě, chtěla by jsem začít podnikat, jak to mám dělat? Nejlepší kámoši, jo, prosím tě, jak to mám udělat? A teď oni vám budou říkat, ty jsi blázen, nikdy v životě, teď to nejde, je krize, to nemůžeš. Takhle. A o co tady jde, je to, že ty lidi nikdy nic nedělali. Nikdy neinvestovali, nikdy prostě ani nevydělávali peníze pořádně, nepodnikali. Tak jak oni vám můžou pomáhat? Učte se od lidí, kteří už to dělají. Učte se od lidí, kteří jsou tam, kde chcete být vy. Takže takhle. Takže to je všechno. Mějte se přenádherně, nádherně. A já jdu na snídaní. Čauko. Takže, krásný ránko. Dneska mám natáčení. Včera už jsme to nestihli. A dneska mám natáčení s Terkou. Budeme natáčet pár videí, tak jsem na to zvědavej. A potom už odpoledne pojedu do Prahy na letiště, vrátím auto a pojedu letím letadlem domů zpátky do Londýna. Takže super, těším se už domů. Jak tak vidím, tak je tam hezký den další a bude to pecka. Takže jdeme na to. Takže čauky, čauky. Čauko, zdravím vás a je po všem, víkend nám končí, no končí, dneska máme úterý a právě jsem na dálnici, vracím se zpátky z Brna do Prahy a mám před sebou nějakých 2,5 hodiny, 3 hodiny cestičky. Je to nádhera, je po všem a bylo to pecka, dneska jsem se fakt nasmál s Terkou, byla to sranda, prostě oba dva jsme stejný plázni, takže je to bomba a je to pecka, když si nehrajete na nic, když jste sami sebou, nehrajete si na nic a najdete taky člověka, který je sám sebou, nehraje si na nic a prostě jedeš,
To se jenom směješ, je to bomba. To uvidíte i vy ve videu, to jste viděli snad ve videu. Takže asi takhle. A když to celý shrnu, ne, já to shrnu až v tom dalším asi videu, ale jak teď koukám fakt zase, doma je to zelenější všechno, než když jsem měl tam za ten víkend, jak bylo krásně, tak to všechno víc zezelenalo. A je to nádhera, je to prostě nádhera, nádherná. Jsem opravdu vděčný, že můžu také cestovat a vnímat tyhle ty věci. Protože ne každý je vnímavý a citlivý a vnímá tyhle věci. Ale je to nádhera. Opravdu jsem moc vděčný za můj život. A už se těším na rodinu, zpátky domů. Těším se, až uvidím děti, ženušku. A budu zase spát ve svojí posteli. A všechno tohle, co se stalo, nebo co jsem tady udělal, tak budu moct zpracovat a dát, shrnout to nějak, dát to zase do nějakého obsahu. A je to pecka. Každopádně ještě chci říct, já jsem to tady zdůraznil už hodněkrát, a to jsou ty jasný sny a cíle. Jak prostě všechno bylo podle plánu. Každý den, každý setkání. Prostě nádhera. Je úplně nádhera, když si vytváříte vlastní realitu a jste strůjcem svého života, svého osudu. Je to pecka. A jsem moc vděčný, že to s váma můžu sdílet. Takže jsem zpátky na letišti. Akorát už jsem dorazil. A teď jdu ještě na benzínku a natankovat, protože auto se dostává s plnou nádrží. Takže to musím vrátit s plnou. A je to super, cesta byla úplně v pohodě. Nevím, proč si ty lidi tak stěžují vždycky na té dálnici Brno-Praha. Je to o tom prostě si to vizualizovat, že to bude v pohodě, žádný problémy a pojedu. Pojistě jedu. Takže takhle, jinak přišla na mě únava asi po 30 minutách jízdy, tak jsem vzal a zastavil jsem a prostě jsem si lehl. Tady to vám chci doporučit taky, že prostě zastavíte na benzínce někde na odpočívadle, když na vás jde ta únava. Prostě zastavíte a zastavíte a prostě si nastavíte budík maximálně na 30 minut a prostě sklopíte sedačku a spíte. Těch 30 minut úplně skvělejch, protože si odpočinete, ale nesmíte spát díl, abyste se nedostali do toho hlubšího spánku a vlastně pak se budete cítit unavení. Ale po těch 20 minutách jsem prostě vzal, oklepal jsem se, vyčural jsem se, trošku jsem se protáhl, sedl do auta a úplně naplněný energií a úplně to bylo o čem jiným. Takže nebojujte s tím, když jste unavení, jedete sami dálky a prostě cítíte se unaveně, cítíte tu únavu. Spamatuju, když jsem jel z Anglie sám prostě do Čech a napak naspátek, tak ta únava prostě jak tam funguje, prostě zastav, no mě zastavte a zimněte si na pár prostě minut, desítek minut, pak stanete a bum, můžete fungovat dál. Další věc je to, že když na vás jde únava, je o tím, že jsem prostě šofér, dlouho jsem jezdil a když jde na vás už únava, tak ono nic nepomůže. Co pomůže? Taková ta, že nechcete zastavit a spát, ale prostě už vám padají oči a už cítíte, že prostě usnete, už prostě tam i přijde třeba ten mikrospánek trošku a už tak zastavte. Normálně zastavte na kraji, na krajnici. Vylezte z auta a jenom se protáhněte. Obejděte se kolem auta. Kolikrát jsem vezl zákazníky třeba na letiště a přišla na mě ta únava, úplně prostě unavený, jo. A já jsem prostě zastavil na krajnici, řekl jsem, že jsem zapomněl něco v kufru. A jenom jsem obešel auto, vlezl jsem do kufru, jenom co jsem tam jako něco hrabal, přitom jsem se protáhnul, jo, prostě jo, napil jsem se, vlezl jsem zpátky do auta, bum, sedl a hned prostě můžete zase jet pár desítek kilometrů. A takhle to můžete opakovat dokola. Ale pokud cítíte tu únavu, tak prostě netlačte na tu pilu, protože ten mikrospánek bude, já jsem to měl několikrát v životě už prostě, že prostě a pak prostě vás probudí ty boční takový ty brrr, jo.
Dávajte se na to pozor. Jo, je to důležitý a myslím si, že tím, že jsem vám to tady předal, tak aspoň něco tam bylo, nějaké uvědomění. Jo? Takže já jdu natankovat, pak vrátím auto a půjdu se najíst na letiště, otevřu laptop po třech dnech, vyřídím všechny e-maily, co potřebuju, potřebuji ještě rozposlat nějaké peníze, takže to udělám, no a letí mi to zhruba za 4 hodiny, takže úplně pohodička, jsem čas, už nebudu dělat dneska žádnou schůzku a dám si čas pro sebe, vyřídím si, co mám, no a těším se moc domů, teď jsem volal s dětma a je to nádhera, jo, takže těším se moc a bude to pecka. Takže mám zbaleno všechno a auto už vracím a konec. Takže tenhle auto mi teď sloužilo tyhle dny a nezapomeňte, když vám něco hezky posloužilo, tak poděkovat. Takže já děkuju za to, že jsi mě hezky přepravoval a díky moc. Ať se daří. Super. Takže takhle. Ten den takhle, nebo je zajímavý vidět, když přiletím vždycky a jdu si do té půjčovny a jak to funguje, jak se to všechno děje v tom životě, v těch kruzích, v tom circle. Jak vlastně teď procházím ty, nebo projíždím i ty stejné věci a vracím se zpátky. Jo, odkud jsem přišel, jakoby. A takhle to funguje i v tom životě. Věřím tomu, že tak funguje, že prostě my se vracíme, všechno se děje jakoby v cyklech a vracíme se zpět. Je to nádherný, jo, nedávno nebo před pár dny jsem přišel tím druhým vchodem, šel jsem si do půjčovny, půjčil jsem si auto, vyjel jsem východem a teď jsem sem zase vyjel, vrátil jsem auto a vracím se zpátky. Takže takhle, je to super. Takže takhle nějak. No, teď jdu na letiště a půjdu si pro letenku. Říkám, půjdu se najíst. Dal jsem si teď na benzínce, jak jsem si tankoval, tak jsem si dal kafíčko, Costa Coffee. Je to šikovně udělaný s těma záchodama. V Anglii nemáme placený záchody na šelkách, ale tady to je, že to stojí 15 korun. Ale těch 15 korun dostanete proplacený, když si něco koupíte, zaplatíte benzín, to je jedno. A hned mi to tak napadlo, že říkám, kolik lidí tam chodí třeba zadarmo, takhle taxikáři a takhle, že prostě pak to tam někdo musí vydírat a pak se ani nic nekoupí, přijde se tam jenom vyčůrat. I lidi takhle, když přiletí z letiště, potřebují na záchod, tak hned zastaví u té šelky, když vyjíždějí, předtím, než vyjdou na dálnici, takže je to spravedlivý, lidi zaplatí 15 korun a těch dost vydejí jim lísteček a vlastně těch 15 korun potom, když si něco koupí, tak jim vlastně vrátí nazpátek. Takže je to takový, abyste něco si koupili a prostě utratili a nejenom, že tam přijdete a využijete té situaci, prostě vyčuráte se tam, ještě tam pochčujete, jo, utřete si ruce a umyjete si ruce a půjdete ven. Tak to je prostě, že jo, aspoň si něco koupit. Takže to spravedlivý. Vím, že nedávno někdo nadával, že placený ty záchody a tak dále. Dneska, když pojedete skoro už všude, byli jsme v Římě, byli jsme ve Francii, v Belgii a prostě skoro všude. V Německu se platí záchody, skoro všude se platí. V Anglii můžu říct, že se neplatí nikde záchody, ale tam ta mentalita lidí je úplně jiná, jo, než tady. To je jedno. Každopádně jsem na letišti už a říkám, nedávno jsem vycházel tady těma dveřma a teď tady zase vcházím zpátky, prostě děje se to v kruzích. Super. Takže si půjdu pro letenku, jestli už je přepážka otevřená. London Gatwick 19.55. Ještě 19, dobrý. Takže v pohodě, vemu si letenku, mám to za 10 minut, jsem otevírá přepážka. Takže vemu letenku, půjdu se najíst a mám 2 hoďky do odletu. Super. Takže čau, zase tady. Teď už z letiště.
To je tam taková oblíbená letišní restaurace. Mají tu super jídlo, vždycky, no super jídlo, je to prostě dobrý jídlo, já to mám rád, na letišti se moc dobře nenajíte. Ale tady, tady je taková ta jídelna, kde si dáte smažený řízek, dneska jsem si dal tresku, nějakýma těstovinama. Samozřejmě Coca-Cola nesmí chybět, zasloužím si to. Takže pohodička a bílý vínečko bych si tomu asi dal víc, ale měl jsem chuť na kolu, tak jsem si to prostě dal. Zhruba za hodinu a půl mi letí let, vyřídil jsem pár e-mailů, ještě jsem natočil nějaký livestream. Takže super, ten livestream byl o tom, jak si vytváříme naši realitu a náš život a to možná řeknu teď i tady, že vlastně vy jste viděli teď ten celý můj den, nebo ty 4 dny, ukázoval jsem vám nějaký úryvek z toho a všechno, co jsem si naplánoval na začátku, tak jsem si prostě tím jenom prošel. A o tom to funguje, také to funguje v tom životě. Prostě máš jasný sny, jasný cíle, jasný vize, vytvoříš si nějakou strategii a prostě jenom odškrtáváš, jo, odškrtáváš a prostě je to hotovo a tak to je. Zrovna jsem poslouchal zprávu na WhatsAppu od mýho kamaráda z Brazílie, který akorát dopsal knížku, tak mi poslal kopii, poslal mi screenshot, jak už jí má na Amazonu, jak jsem usplnil další sen a o tom to je. Nedávno jsme spolu kecali, natočili jsme spolu nějaký živý vysílání a vlastně to je ten můj kamarád, který vlastní, nebo má velikánskou dopravní společnost a je hodně probuzený, ale není to jeho cíl, prostě jeho sen je psát knížky, psát drama, psát fantazy a vlastně chce, aby se to všechno sfilmovalo. A ta knížka byla pro něho taková vstupenka do tady toho světa, aby měl jakoby vizitku, kterou může ukazovat lidem, producentům a tak dále, aby vlastně se o něm dozvěděli, co vůbec dělá a tak dále. A moc mě potěšilo, když mi dneska poslal ten screenshot, protože jsme se o tom bavili někdy minulý rok v létě a uběhl necelý rok a je to tady, má tam fyzickou knížku a je hotovo. Takže to mě vždycky hřeje na srdíčku, když jsou lidi, kteří nejen mluví o svých snech a cílech, ale hlavně to dělají. Takže je to o tom jenom prostě jít si za tím, vytvořit si nějaký cíl, to je nejdůležitější, vytvořit si ten cíl a pak jenom prostě si vytvořit strategii a jenom odškrtávat, hotovo a dělat krůček po krůčku a vlastně ten krůček po krůčku se dostat k tomu jasnému cíli. Tečka, žádná věda, žádná raketová věda a tak jenom to je jednoduchý, jo, když budeš doma sedět na zadku, tak se nic nestane, prostě, tečka. Dobře, já si tady v klidu dojím a pak mám doma asi záběr ještě z letadla a večer už se těším moc na rodinku. Takže sedím v letadle, máme hoďku zpoždění nakonec a je po všem. Takže už letíme na zpátek a je to super. Takže Praho a Česká republika čauko a uvidíme se zase týden na ten event. To letíme zpátky do Brna a už za pár dní, vlastně dneska je úterý a už v sobotu letíme s celou rodinkou do Brna. Takže super. Děkujeme za všechno, bylo to skvělý a těšíme se zpátky do Londýna. Takže čauko. Takže jsme v Londýně. Welcome to London Gatwick. Yeah. Pecka. A super. Let byl dneska nějaký krátký. Tady jsem potkal kamarádku. Serus. Serus. A ty někomu voláš? Ne, natáčím. Počkej, jak to před letanem přišel. Jo. Dobrý. England! No a jdeme na vlak a jdeme domů. A řekni jim, jak jsme se poznali, kdy a kde. Na letišti jsme se poznali. A ne, ona bydlela
normálně u nás bydlela ve městě, ale ta synchronicita. Normálně u nás bydlela ve městě Burgess Hill před někdy kolika lety? 10 let. A vlastně já jsem v tu dobu jezdil taxikáře a vozíval jsem jí. Jo, těžká synchronicita. A vlastně, co bylo peckový, je, že to vlastně, dneska jsme se potkali na letišti, na stejném letu. A ještě jsme vedle sebe seděli a nikdy jsme to nevěděli. A říkám, já tě od někud znám. No tak pak jsme se domluvili, jenže úplně ta největší synchronicita, přátelé, je to, že já jsem pak si vytáhl na, ještě říkal, kde sedíš? Říkal, kde sedíš? A já říkám, vepředu, 6, něco, co? A ona říká, počkej, 7B, přede mnou, jo, neskutečný. Jedna, to je první věc, a druhá věc je to, že si pak vytáhnu knížku a on říká, co čteš? No takže říkám, co čtu? No a pak se zjistím, že tady paní čte stejné knížky, tajemství, jo, jo, a takový ty věci, jak funguje zákon přitažlivosti, myšlenky a tak dále. No a nakonec mi vypadlo, že se bála letět, takže se to nějak přitáhlo, že jo. Tak jsem ráda, že letěl se mnou. Dobře. No, super. Takže takhle to nějak funguje. Takže hurá na vlák a jdeme domů. Tak jo, tohle to byl můj první vlog. Doufám, že se vám to líbilo nějakým způsobem. A mějte se nádherně. A uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Takže čauko, není to live, ale je to můj vlog a pak ti pošlu link, aby ses na to podívala. Čau, čau a díky za pozornost. Čauky mňauky. Čauky mňauky. A pokud jste to viděli až sem to video, tak mi napište dolů do komentáře, ano, viděl jsem do konce, a dejte mi na to nějakou zpětnou vazbu. Čau, ahoj.